Dobrý den, nemáte nějakého levného koně? Dobrý den, mám tady jednoho po reverendovi. Je levnější a má takové speciální ovládání. Co to znamená? Když chcete, aby se rozjel, musíte říct zaplať pánbůh, a když chcete, aby se zastavil, řeknete amen. Jo, to zvládnu, tak to beru. Jedem. Tak si ho vyzkouším. Jak to bylo? Zaplať pánbůh. Jo. Dobrý koník. Co to tam je? Co to tam vidím? To je nějaká propast. No ne, jak se to zastavuje? Co to bylo? Něco jako Gloria nebo Aleluja nebo Ustoj! Ne, už se to blíží, už jenom 10 metrů. Jak to bylo? Amen! Jo. Zaplať pán Bůh.